Vítám vás u dnešního videa AI prakticky. Dnes se společně naučíme, jak si vlastně vybrat ten nejlepší LLM model, nebo přinejmenším alespoň nejlepší na to, na co ho chceme použít, případně na to, na co ho chceme použít, porovnání výkon a cena. Takže pokud chceme porovnat velké jazykové modely, tak takovým běžně užívaným etalonem je takzvaná LM-SIS Chatbot Arena. To znamená, pokud do ní jdeme, tak chatboti, nebo respektive ty velké jazykové modely jsou tady poskytnuty a lidé vyhodnocují většinou side by side. To znamená, že zadají nějakou otázku, dostanou odpověď od dvou modelů a oni vyberou si tu, kterou preferují. Tady když se podíváme, tak vidíme, že první příčky zaujímá nové Gemini 2.0, případně Gemini Flash Thinking, potom je tady samozřejmě ChatGPT, je tady Gemini Flash a vždy je to jakoby celkové hodnocení, protože máme kategorii overall, takže první místo, potom style control, to znamená, jakým způsobem ten model je schopný formátovat ten výstup. A tady vidíme, že víceméně ChatGPT 4.0, ten nejnovější, společně s Gemini Flash jsou na prvním místě. My si v tomto videu ukážeme takový jeden zajímavý model, který byl uvolněn nedávno, je zdarma, jmenuje se DeepSeek verze 3 a nabízí docela zajímavé vlastnosti. Takže pokud chceme tady porovnávat ty modely, tak tady vidíme, máme to i vysvětleno, máme tady statistiky, takže toto je asi nejlepší možnost, jak se podívat a potom vybrat si ten model. Případně, když změníme kategorii, třeba na matematiku a podívali bychom se nahoru, tak vidíme, že O1 Preview samozřejmě není to úplně aktualizované, protože v současné chvíli nejnovější už je O1, všechny ty modely se vylepšují, teď máme například DeepSeek, tady byl DeepSeek verze 2.5, teď už máme verzi 3, takže není to úplně nejnovější, ale rozhodně je zajímavé to zkontrolovat. A tady případně, když vlastně jdeme sem, tak máme Battle Mode a můžeme vlastně pomoci, to znamená, dáme nějakou otázku, ono nám to vygeneruje s využitím dvou modelů a my si o tom můžeme rozhodnout, co je vlastně lepší, kdybychom si s tím chtěli hrát. Takže to je Chatbot Arena a způsob, jak se můžeme podívat, najít si ten nejlepší a nejzajímavější model. Ale co my dnes budeme dělat? My si dnes budeme hrát s modelem DeepSeek, který byl nedávno uvolněn ve verzi 3, jednak ho můžeme zdarma používat na webu a samozřejmě má i API. Do konce 2. měsíce roku 2025 bude to API za cenu té předešlé verze, to znamená, je to velmi výhodné, když bychom ho chtěli někde využít, ale můžeme ho zdarma využívat i v rámci jen chatování. A jak vidíme, tak DeepSeek verze 3 by měl překonávat GPT-4o, ale tady je potřeba si uvědomit, že to bylo 0.5.13 verze, teďka máme nějakou verzi 11.20, to znamená 11. měsíc, 20. den. Tady vidíme, jak to vypadá, jakých dosahuje výsledků. Takže to je DeepSeek. Potom použijeme ještě ChatGPT pro porovnání a ještě použijeme evropský Mistral, který vytvořil Lecet. Co je zajímavého na Mistralu je to, že spolupracuje s Fluxem, což je německý startup, který vytvořil jen velmi dobrý editor pro generování obrázků a tím, že Lecet je zdarma a je propojený s modelem Flux 1.1 Pro, tak si můžeme vlastně vygenerovat 1.1 Pro obrázky úplně zdarma, protože běžně jsou placené, jak jsme se třeba dozvěděli v minulém videu, kde jsme pokrývali Krea AI. Tak, ale dost už povídání. Co my si vyzkoušíme je, že jim zadáme takzvaný Frederickův test. No a Frederickův test slouží tomu, že nám vyhodnotí, jestli preferujeme rychlé nebo pomalé myšlení. Co je velmi důležité si uvědomit, když těm modelům zadáváme tady ten úkol, že pokud ho zadáme ve stejném znění,
tak ten model může být naučený odpovědět správně. Ale pojďme to vyzkoušet. Takhle v základním nastavení dáme si New Chat. Nebudeme zatím nic nastavovat v DeepSeeku a jenom mu zadáme takhle otázku a dáme Start. Tak a uvidíme, jakým způsobem nám ji vyřeší. Míček stojí $0,05. Tak to je zajímavé, když bychom se podívali 5 centů, takže to nám souhlasí. Takže to zvládl DeepSeek verze 3. Teďka, když dáme stejnou otázku modelu ChatGPT, který je zdarma, tak ten nám odpoví taky správně. A když bychom vyzkoušeli Mistral Chat, uvidíme, a tady nám odpověděl taky správně. No tak super. Jak říkám, je potřeba si pohlídat, když to zadání nezmění, že ten model prostě může být jenom naučený. Takže to zkusíme změnit tady. Takže zadáme DeepSeeku tento úkol, dáme si New Chat, vložíme tento a zkusíme to změnit. Jak dlouho bude trvat, než 110 strojů vyrobí 110 výrobků. To znamená, změnili jsme trošku to zadání a zadáme ho a uvidíme, co nám za 5 minut. Velmi dobře. Velmi dobré. Pojďme tady zadat úplně stejnou úlohu. Odpověď 5 minut. Perfektní. A pojďme tady zadat novou úlohu i tady. Mixtralu zdarma. Za 5 minut. Tak. Super, super. A teď pojďme vyzkoušet tady jezírko, což je klasická ukázka exponenciálního růstu. A zase si dáme New Chat, všude si dáme New Chat, dáme si New Chat a zase uděláme jednoduchou věc a sice dáme si 28 dnů, ať to zase máme změněné a máme tady, že tedy celé jezero pokryje za 28 dnů, pokud se každý den zdvojnásobí, tak to znamená, že 27. den musí být pokryta přesně polovina. A zeptáme se našeho DeepSeeku. Wow. Správná odpověď 27 dnů. Pojďme vyzkoušet ChatGPT. Také správná odpověď. A pojďme vyzkoušet. Tady za 27 dnů. No super. Opět všichni odpověděli správně. Dobře. Takže vidíme, že i modely zdarma dneska zvládnou poměrně dobře Frederickův test, a to i když jsme to změnili, to zadání, což je důležité. Nezadávejte to zadání tak, jak je na internetu, pokud možno ho pozměňte, tak aby stále bylo jádro toho problému stejné, ale abyste věděli, že ten velký jazykový model neměl šanci se na tom naučit a odpovídá vám přesně z toho naučeného. Když abyste vyzkoušeli, že umí aplikovat nějakou logiku. Co je ještě zajímavé na DeepSeeku zdarma, že my jednak ho můžeme požádat, aby vyhledával na internetu, pokud je to potřebné, a také mu můžeme říct, aby použil takzvaný Deep Think. On existuje totiž model DeepSeek R1, který by měl být jakousi konkurencí pro model O1, a do modelu V3
některé jeho schopnosti přeložili. A my když teď zatrhneme DeepThink, tak oproti ChatGPT o1 od OpenAI uvidíme, jakým způsobem vlastně ten model přemýšlí. Takže teď zatrhneme tedy DeepThink a spustíme to a podíváme se, co nám vytvoří. On by měl začít přemýšlet a samozřejmě přemýšlí v angličtině a říká nám, tady mám nějaký problém, jak to mám vyřešit. Že zjistil, že je to exponenciální, nám vlastně píše a potom nám vlastně odpoví a je to 20. takže odpověď 27 dní a tady vlastně vidíme, jakým způsobem on přemýšlel. Samozřejmě veškeré ty modely jsou primárně trénovaný na největším množství data v angličtině, takže často do angličtiny přepnou. Ještě se můžeme zeptat, jaké bude počasí v Praze zítra a zatrhneme si tady search a odpálíme to a on nám vyhledává na webu, našel 36 výsledků a teďka nám je nějakým způsobem shrne. Tak a vidíme, jak bude v Praze. A tady nám je odcitovalo, kde to použil. Takže rozhodně za mě DeepSeek verze 3 je velmi zajímavý model. Když bychom se ještě podívali na DeepSeek.com a podívali se vlastně na API, jakým způsobem to API funguje, tak tady, když se podíváme na detaily, tak by měl být pricing, a když se podíváme na pricing toho modelu, tak vlastně až do konce, tuším 2. měsíce, jsou ty ceny naprosto úžasné. Tady vidíme, že i cashuje. A tady zase vidíme output price a potom ty přeškrtnuté jsou ceny, které následně budou platit později. Tady vidíme context length 64 000, 8K, pro běžné věci více než dostačující. Takže to je model DeepSeek, viděli jsme ale jeho porovnání vůči Mistralu, vůči OpenAI, takže vidíme, že ty modely, alespoň když jsem si hrál s podobnými věcmi dříve, tak nebyly schopné to vyřešit. Teď nám to všechny ty modely vyřešily bez problémů, takzvaný Frederickův test. Tak doufám, že jsem vás inspiroval, že si vyzkoušíte nový DeepSeek verze 3, který je open source, na rozdíl od třeba OpenAI. A přeju vám s ním příjemné hrátky. Tak se zatím mějte krásně a budu se na vás těšit zase příště.